Povídání s profíky od české gastronomie. Dobrý den, vážení posluchači, vážení diváci. Jak už jste postřehli v mých podcastech, já si moc rád povídám o pivu. A dneska tady mám hosta, který o pivu hodně ví a mnozí z vás ho znají. Aleš Dvořák z Budvaru. Ahoj Aleši. Ahoj, dobrý den. Aleši, co se to teď v Budvaru děje, že je víc vidět, je takový sexy, takový cool? To nebývá úplně znak národních podniků. No, je to možná právě proto, že jsme si uvědomili, že jsme ten národní podnik a musíme to tady nějak táhnout a být vidět a udávat tón v českém pivovarnictví nebo aspoň držet krok. No to samozřejmě je chvályhodný, ale Budvar vlastně v těch posledních letech není jenom jako značka Budvar, protože vy jste se pustili do takový, ne že osvěty, ale spolupráce. Jo? A to je hrozně krásný. Našel jsi se v tom teďka? Nebo baví tě to musí strašně bavit, ne? No, jasně, já jsem se od různý pivní styly se zajímám už desítky let. Jo? Jezdím třeba do Ameriky na World Beer Cup dělat po roce a baví mě to a bavilo mě to ještě v dobách, kdy tady v Čechách o tom nikdo neměl ani tušení, jako vařil jsem pivo už v 90. v Hrncích. Je to už skoro národní sport. První český beer geek. A navíc vzdělaný. Jak se to stalo, že ses dostal pivu? Kde byl ten moment? Pamatuješ si ho, ten první moment, kdy padlo rozhodnutí, že budeš, že strávíš život u piva? Už to vyprávím po několikátý. Bavila mě chemie, šlo mi to skoro samo, tak na gymplu, že jo, co půjdu studovat, tak jsem říkal nějakou chemii, jsem na to koukal, na tu nabídku a říkám, petrolej, ne, hydroxid sodný taky ne, potravinářství, to bude dobrý, jídlo je potřeba pořád, no. Tak jsem studoval potravinářskou fakultu na VŠCHT v Praze, obor pivovarství, ten jsem brzo zjistil, je nejprestižnější, to řemeslo je perfektní, ty lidi drží při sobě a měli jsme skvělý profesory, kteří nás do toho úplně uvrtali. A legendární mini pivovar na VŠCHT. Lachout. Přesně. No a ta tvoje cesta byla vždycky hezká? Nebo jsi i někdy třeba zapochyboval, jestli jsi na správné cestě? Nebo vždycky jsi byl rozhodnutý, že prostě pivo je ta tvoje láska? Myslím si, že jsem se rozhodl dobře, i když k stáru jsem si říkal, kdybych se znovu narodil, že bych si možná dal lesárnu, kde mě baví myslivost. No a navíc jsi z Krumlova, že jo? Takže no taky, jo. Tam je to krásný. No a ty jsi ale nezačal Budvar, jsi začal v Eggenbergu, ne? Tam jsem byl asi první půl rok nebo rok, no. Vlastně ještě před vojnou jsem tam nastoupil. Pak byla divoká privatizace. Mrázkova. No, byl jsem na té dražbě dokonce. 90. I s panem Hušákem. Jaký byly ty devadesátky, ty začátky v pivovarnictví? V pivovarnictví to byl bouřlivý rozvoj, hodně se investovalo a došlo k tomu, že hodně pivovarů to přepálilo a nedopadlo to dobře. No. Který třeba? Nebudu jmenovat. Do jakých technologií se investovalo jako první v těch devadesátkách? Který ty hodně technologie? Se nakupovaly cylindrokonické tanky. Takže možná ty cylindrokonické tanky mají punt, že to je moderná, že to je eurobír, ale není to úplně pravda. I v těch CK tancích se dá pivo vyrábět pěkně jako ve spilce. Je to daleko hygieničtější, pivo je z toho homogenější, obslouží to málo lidí. Myslím si, že ta kvalita tím jde spíš nahoru. A jak to brali ty starý pivovarníci? Byl odpor jako vůči novým věcem, nebo se na to rychle chytali? No tak, když to můžu brát z osobní zkušenosti, můj bývalý šéf, pan inženýr Tolar, byl velký staromilec a myslím si, že hlavně díky jemu jsme zůstali tím tradičním pivovarem, který vyrábí to pivo, jak bych řekl, kraftově. Ale byl to boj, my mladí jsme tam jako hned ty CK tanky a on se bránil zuby nechty. Ale potom jako uznal, několikrát mi to řekl, tak si myslím, že ho můžu citovat, že jako jeho největší chyba byla, že se těm cylindrokonickým tankům bránil. Tyjo, tak to bylo, měl velkou sebereflexi. Jo, ten mě hodně naučil.
No a jak bys popsal tu cestu Budvaru od 90. až do roku 2022? Byl to bouřlivý rozvoj. Šli jsme jako poměrně rychle nahoru s výstavem, takže se neustále investovalo, pořád se něco stavilo a řekl bych, že to trvá dodnes. Teď už je ten trh jakoby nasycený, že jo, konkurenční boje tvrdší, jde to víc tu, ale proto si myslím, jsme nabrali nový vítr a snažíme se to dělat vlastně nějak jinak, moderní, pokrokověji, více přiblížit konzumentům a být zajímavý, spolupracovat s těma malejma pivovarama, objevovat lidem nový styly a i ty různý pivní styly, včetně těch malých pivovarů, je trochu popularizovat, aby se, protože mě trošku mrzí, že česká veřejnost o tom o pivu pořád ještě ví dost málo. Takhle, oni si myslí, že ví dost. No tak jako my Češi rozumíme, že jo, politice fotbalu a pivu. Spodám taky, jo. Spodám. Mě v životě neradilo tolik lidí, kolik mi radí, jak mám dělat hospodu. Do toho bych se nikdy nepouštěl, když to vidím z té druhé strany. Tak si říkám, že jsem rád, že jsem jenom u toho piva. Ale Budvar nezačal s tou spoluprací s mini pivovarama teďka. Nedělá to zjištně, vy to děláte hrozně dlouho už. No několik let, tak 3-4 roky. Hodně aktivně, ale kvasnice jste vlastně třeba pomáhali sdílet jakoby s mini pivovarama už díl, ne? No to děláme od jak živa. Od jak živa. No a to je právě ono, že když já jsem do některého z mini pivovaru zabrousil a samozřejmě sám mám rád a tímto zdravím Sašu Michalovou z Kašperek. Tak, já taky. Tak vlastně tam se pěstovala, bych řekl, taková velká sympatie ze strany mini pivovarníků k Budvaru. Je to podle mě vzájemný, ne? A je to i jste přispěli k rozvoji té pivní scény v Čechách, protože ten boom těch mini pivovarů byl jako překotný. No teď už je jich skoro 500, že jo? No, nás to těší, že jo, my jsme rádi, že můžeme pomáhat k popularizaci a k větší známosti těch mini pivovarů a pivních stylů. A ty se vídáš s mini pivovarníkama, jak bys popsal tu mini pivovarskou scénu v Čechách? No, mě mini pivovary zajímaly už v době svýho vzniku. Už když jsem se seznámil v 90. roce s Martinem Matuškou a jsme vždycky o tom mluvili. To byly v Čechách 3 mini pivovary, že jo. U Fleků, pak vzniknul snad Pegas a Zvíkov. Všechny jsem je znal, kdykoliv jsem viděl mini pivovar, jak jsem tam jel, nebo když jsem jel okolo, jak jsem ho neopomněl navštívit. No. Teď už znám jako hodně lidí z mini pivovarů, protože vždycky neopomenu nějaký navštívit, ale všechny je znát nemůžu. Což mě mrzí, ale ani do hlavy by se mi to nevešlo. Už si často pletu, jak se kdo jmenuje, nemůžu ho zařadit. Jako. Čím se omlouvám, kdybych někoho potkal, nemohu si vzpomenout na jméno. A ty přirostně nějaký k srdci? Máš nějaký oblíbený? Já bych nerad někoho opomněl, ale jako mám samozřejmě své favority, jestli to můžu říct. No. Ale určitě se někdo naštve, že jsem zapomněl, ale samozřejmě Kobolis, to je srdeční záležitost, jo. S Pavlem Paloušem spolupracujeme, Zichovec, to je super. Adam s Martinem Matuškou, tohle je taky skvělé. Klok, Permon Sokolov, ještě mnoho jiných. Takže v podstatě všechny, ale ty vlastně nejenom chválíš, ale taky jakoby i pojmenováváš občas, když jako to třeba není úplně ono, že jo. To k tomu patří. Jak to berou třeba některý mini pivovary, když, nebo možná ne ta adresná, ale když třeba jim někdy poradíš, jako že by nějaký věci mohli dělat jinak. Snese to ego mini pivovarský? No, jak jde, ono je to. Já věřím, že každý z těch pivovarníků dělá to pivo, jak nejlíp dovede, jak mu jeho technické vybavení a finanční možnosti dovolí. No. Někdy se to daří víc, někdy líp. Když mi to pivo opravdu hodně chutná, tak rád pochválím. Když to má nějakou výraznou vadu, že se třeba něco nepovede, nebo mi třeba to pivo nechutná, že mi nevyhovuje stylem, tak to jako opatrně naznačím nebo řeknu, ale jak říkám, věřím, že to dělají, jak nejlíp dovedou a že se snaží a nerad jim beru vítr z plachet, jako, že by mi nějaký pivo vysloveně úplně nechutnalo. No tak radši nebudu nic říkat. Ty, ono nás poslouchají samozřejmě lidi z branže, ale i spousta lidí, kteří gastronomii fandí. Když ty přijdeš a začneš ochutnávat pivo a klidně můžeme být u ležáku nebo u nějakého stylu, který máš rád, jak dekoduješ tu chuť toho piva? Jak jdeš postupně? Jak bys i poradil někomu, kdo to chce vlastně dekodovat?
No tak nejdřív je třeba být trochu seznámený a mít napitý ty pivní styly, aby člověk nebyl šokovaný, že je IPA, IPU a teď řekne, ty to nechutná jak pivo, to hrozně hořký a voní to po citrusech, ale to ta IPA má, že jo. Jo, nebo belgický pivní svět, to je úplně jiný kalibr. Takže to je třeba vědět, co od toho očekávat, když se začátečník napije lambiku, tak ho to vystřelí z kůže, že jo. Ale když se do toho pak vpije, tak je to láska na celý život. Takže nejdřív trochu znát pivní styly a vědět, co od toho očekávat. No a potom samozřejmě jsou takový typický pivní vady, kvedy acetyl, vůně po žlukli másle, budeme tel sulfit po kapustě, po kukuřici, to jsou takový, nebo kontaminace, že je to kyselý nebo podobně, tak potom dém, že jo. To je první, co vás praští do nosu. A poznáš i třeba, jestli ten sládek někde neudělal jako, ne že chybu, ale jestli si třeba v tom výrobním procesu někde pomohl? Jakože třeba uzrání nebo při vaření. No když je ležák moc mladý, tak se to pozná. Mladí nová příkuk, jasná. Šel moc brzo prostě. Jo. No a někdy to letní sezóna prostě jinak nedovolí. Ta kapacita, někdo má jenom malou varnu prostě. Proto se v dávných dobách, kdy nebylo umělý chlazení, tak se ležáky vařily jenom přes zimu, že? No. Protože potřebují dlouhou dobu a chlad. A ty, jak bys popsal zase toho českého hosta? Myslíš si, že tomu pivu rozumí, nebo mu chutná takzvaně všechno? Je vzdělaný? Je pokročilý i třeba vůči jakoby jiným státům, jiným zemím? Těžko říct, ale já se pohybuju v takové bublině lidí, který tím žijou a baví je to. A občas, když se dostanu třeba právě mezi myslivce, nebo vojáky, nebo takový ty lidi z okruhu mých známých, tak tam jsem vždycky zklamán, jako, že do toho až tolik nevěděj. A že jsou hodně ovlivněni třeba reklamou, nebo nějakýma předsudkama. A v životě třeba neplý nic jiný pivo než ležák. Ležák je takový vrchol pivovarského umění. No, nechci to přehánět. Ale je to, on je tak jednoduchý. Až je těžký. Že je to prostě těžký úlet, aby neměl vady, byl čistý a dobře pitelný. No, ale to mě trošku mrzí, taková ta neinformovanost. Třeba když jsem v cizině, jak se taky pohybuju na pivovarských soutěžích nebo mezi pivovarskými, jak se o tom povídáme a můžu třeba posoudit, ale vždycky si říkám, že ty amíci, když vidím ty narvaný samošky těma druhama piv, že jsou mnohem dál a slyšel jsem, bohužel jsem tam ještě nikdy nebyl, a že třeba Polsko, Maďarsko a takový ty původně úplně nepivní země, že tam je obrovský boom a ten sortiment je úžasný. A ty pivovarníci mají tu výhodu, že tam ty lidi nemají předsudky, že zkousnou jakýkoliv pivní styl, že je pro ně zajímavý, objevnej. To u nás prostě je dost těžký přesvědčit někoho, aby se napil belgický lambiku, nebo IPA, nebo jenom pšeničního piva. Jsme prostě závislí na ležáku, že? No jo, když jsme ho taky dali světu, nebo jsme ho pro svět otevřeli a spopularizovali. A myslíš, že se ta otevřenost jako uvolňuje i do té, nemyslím teďka jako v té sortě lidí, který vyhledávají mini pivovary, ale v té masové populaci. Jestli vidíš nějaký trend, který třeba od toho ležáku trošičku by mohl být, protože nemyslím třeba IPU, ale třeba já nevím něco se klube i s tou masovkou. Já bych řekl, že ano, liší se to, že jo, venkov a velký města. V těch velkých městech je mnoho už hospod, který mají více píp a ty lidi tam chodí ochutnávat a ta komunita se rozšiřuje. Jinak mám jako radost, že se ta komunita rozšiřuje. Samozřejmě nelámu hůl nad ležákem, ten zůstane vždycky dominantní, protože je to nejvíc pitelný pivo, ale vždycky mám radost, když se to někam posouvá a můžu si s lidma, třeba i ne z branže, o tom popovídat a vždycky mám radost, když mi někdo říká, ale ochutnával jsem tam, no to pivo bylo to úplně skvělý, nezvyklý, šokující, krásný gastronomický zážitek. A když jezdíš po těch soutěžích, jak se na nás koukají ze zahraničí, jak nás vnímají? Jakou máme pověst? V zahraničí jsme neustále považováni za prostě výrobci skvělého ležáku. A myslíš, že ležák bude i třeba trendem světovým trochu? Že je podceněný nebo nedoceněný? Já si myslím, že určitě, protože třeba v těch Spojených státech, který to, bych řekl, v tom hrajou prim, nebo hráli, začali tu kraftovou revoluci,
tak tam už asi po sedmý dneska říkám, začalo to IPou. Pak začala neIPA, různý jiný styly, zkoušelo se všechno možné, pivovary se předháněly, aby byl každý v něčem originální. A teď pozoruju poslední dobou, jak se všichni snaží napodobit český ležák. V těch Spojených státech a v zahraničí je to trošku složitější, protože podle mýho názoru ležák musíte dělat dekokčním způsobem. Ty remoty musíte povařovat, jinak to prostě nikdy není ono. A to oni nechtějí slyšet, protože to stojí peníze, čas, jo, zvýšený náklady. To si možná naťuk, protože nás poslouchá i hodně lidí, kteří třeba pivu úplně nerozumějí. Proč je těžký udělat ležák? Jak jsem říkal. A v mini pivovaru zejména. No, protože ležák je chuťově jednoduchý, relativně nevýrazný. Proto je tak dobře pitelný. Ale právě v té jemné chuti se každá chybička projeví. A mini pivovary často mají ten problém, že mají malou kapacitu a v létě to neustojí. A prostě už v červnu jsou vypitý takzvaně. A ležák je 14-denní nebo 3-týdenní. Nechci nikomu křivdit, jo. Jsou i tací, který... Teď jsem objevil skvělý pivovar, který umí nádherný ležáky. 5 druhů ležáků, každý jiný. Tak si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje. Ovipistán. Ovipistán. Je to u Hradce Královýho. Ze starý hospody si ty dva kamarádi udali pivovar, je to tam úžasný. No tak to by mohlo být řešení jenom jako zvýšit ležácký jako kapacity, ne? To stojí peníze a ty se musí vydělat. A to nějakou dobu trvá většinou, pokud za sebou nemáte opravdu nějaký zázemí s tučným kontem. A postihla ta covidová doba i tu mini pivovarskou branži, anebo přežila ta mini pivovarská branže relativně silně? Samozřejmě to nikomu nepomohlo, ale ti šikovní se jako přeřadili na internetové obchody a podobně a jde to samozřejmě, že ta situace není ideální, někteří těžce zápasí, ale zatím jsem neslyšel, že by se pivovary nějak hromadně zavíraly, pořád držej, uvidíme, co ukáže další doba. Kdyby někdo chtěl jít do té mini pivovarské branže, jakou sestavu bys mu doporučil? Jednak kapacitně a jednak jako ustavením. Co je takový ideální jakoby mini pivovar? To je těžko říct, každý má svůj styl a je mnohdy mnohem těžší, než to pivo vyrobit. Teda vždycky je to těžší prodat, než to vyrobit. A vytvořit si nějaký svůj originální styl, jo, a dělat jenom svrchňáky, anebo být zaměřený jenom na ležák. Je to hodně věc marketingu. Jinak já obecně si myslím, že, nebo i to tak bývá, že i když ten pivovar vyrábí opravdu excelentní svrchně kvašený piva, tak vždycky aspoň polovina nebo většinou polovina toho sortimentu jsou ležáky. Protože, jak už jsem říkal, jsou nejvíc pitelný, jsou nejvíc oblíbený a většinová populace zná většinou jenom ležák. A kde myslíš, že dělají třeba, nebo kde se vyskytují jako možná u těch nadšenců takový chybky při realizaci těch mini pivovarů? Je třeba někdo, kdo narazí na nějaký limity v průběhu, nebo by udělal jako varnu jinde, než by měl? Co jsou takový, nebo má malou kapacitu na ležení? Kde poznávají ty mini pivovarníci ty limity většinou? Těžko říct, ale tak z mý zkušenosti, nebo s debatama, s těma sládkama, vždycky dojde na to, že se ten pivovar někde postaví a v průběhu provozu se přijde na to, tohle jsme mohli udělat líp. Vždycky, i když to seblíva plánujete, tak vždycky si říkáme, jo, prčic, tady ten chladič se neměl dávat na tu stěnu. Každý den tam musím obíhat, jo, nebo otvírat dveře, nebo to chlazení je nedostatečný, anebo jdou mi víc svrchňáky než ležáky a obecně, nebo si postaví klasickou spilku a pak je problém třeba studený chmelení, s tím nejde tak dobře a podobně, jo, tak. No, ale my jsme jakoby velmoc i jako a projektantská nebo realizační, ne, těch mini pivovarů. My jsme, když jsme začali natáčet, bavili jsme se o Pepovi, že jo, kluci z Brna Destila, pak jsou Brewers, ne, nebo... Těch firm je dost, ne? Teďka nejmenoval jsem třeba pivovar Axiom, to je vlastně firma, která původně dodávala pivovarskou technologii a dodnes vyrábí pivovary a dodává je do celého světa. Tak řekli, že si postaví pivovar snů a ten pivovar je opravdu úžasný. Jako. Měli jsme tam taky s nima spolupráci, uvařili jsme pivo Definition of Harmony, už je vypitý, moc se povedlo.
Tímto je zdravím kluky do Axiomu. Pojďme do Budějovic. Já jsem byl v neděli, jsem měl úžasný zážitek. Byl jsem v Budějovicích, můj syn hraje fotbal a zašel jsem tam na kroužek do masných. Čím je to, že já jsem ho vdechnul. Já jsem ho vypil na dva loky. Normálně jsem ho vdechnul. Bylo to úžasný. Čím to bylo? Já nevím, nerad bych se nějak vytahoval, nebo jak chválil si to svoje, že jo. Ale já jsem na to navyklej, chutná mi to a mi to připadá jak fyziologický roztok. Ten kroužek je oživený těma živýma kvasinkama. Nebudu složitě vysvětlovat, jak se to dělá, protože jenom vysvětlit, co jsou to v pivovarství, co znamená pojem kroužky. Jsou to prostě nějaká forma kvasinek, který se přidají do hotového piva, který je nepasterovaný. To pivo je živější, svěžejší a říkám, do mě a i do mnoha lidí to teče jak fyziologický roztok. To ani nevíte, že něco pijete, najednou máte osmý. Je to nebezpečný. Seš vystavený jako sládek, protože my hospodský občas tomu vystavený jsme, jakoby stylům čepování. Že samozřejmě jako region od regionu. Jak ty vnímáš takovýhle, jako většinou to jsou hostovský občas pře, co je lepší a kdyby mohlo a jak by mohlo a tohle. Ale jak to, dotýká se to i tebe občas? Jako? No je to pro mě takový ožehavý téma a my z Budvaru jsme trošku takový kverulanti, jdeme trošičku proti proudu. Tímto zdravím Lukáše Svobodu. To je hrozně rád. Je tady nastavený a pečlivě vypracovaný dogma, že správný čepování je na hladinku, případně šnět, mlíko, čochtán. To samozřejmě respektuje a je to skvělý, jednoduchý. No, jednoduchý to není, je to krása pro toho výčepáka, je to relativně pohodlný. My vždycky jsme říkali, že ten jeho český pivní styl je trošku, potřebuje to pivo uvolnit. Tento mu budoru svědčí, když se natočí na dvakrát. Uh-huh. Jo, mnozí dogmatici se mnou nebudou souhlasit, ale my to doporučujeme. Taky potom vyrábíme pivo Budvar 33, který je víc hořký, má jiný charakter než klasický Budvar originál, tak tam doporučujeme hladinku taky. Já jsem vyzkoušel oba dva a musím uznat, že ten kroužek, když je na dvakrát, jako pro mě to bylo fakt jako skvělý. A vždycky tím, že já jsem dělal export, tak mám hlavu otevřenou, i když tomu prazdroj mám prostě jako se sakramentsky blízko, tak musím uznat, že mě to jako strašně bavilo. A že to bylo fakt jako skvělý. Nevím, jestli to je tím, že trošku stárnu, nebo že nepodlíhám jako úplně nějakému tlaku. Ale cítíš, že v té pivovarské branži je víc spolupráce, anebo víc egoismu? Mně se na pivovarství líbí, že tam je ta spolupráce a že samozřejmě obchod je válka. Ale my, sládci, se všichni známe, tykáme si velký, malý pivovary, navzájem si pomáháme, pijeme spolu pivo, mluvíme o tom a líbí se mi ta komunita. Je to hodně přátelský duch. Já věštím Budvaru jako velký rozvoj, protože prostě mě Budvar teďka poslední roky strašně baví. Něco tam děláte jinak. A já, jako, co tam děláte jinak? Ale najednou, prostě já jsem kdysi Budvar, možná jsem ho trochu, jako, samozřejmě jsem kopal za jiný tým a vy jste byli daleko větší v Německu, tak jsem vždycky obdivně koukal jako na ty prodeje v Německu. A vždycky jsem jako s velkým respektem a obdivem chodil do Schweizerhausu ve Vídni. A tam jste nám dávali hroznou nakládačku, jako v tom exportu. Ale v těch Čechách to tak nebylo. Ale něco se děje. Co se děje? No, změny jsou pozvolný, i když radikální. Myslím, že jsme se víc zaměřili na mladou generaci, na ta spolupráce s minipivorama, propagace pivních stylů, že jo? Snažíme se šířit tu radost toho českého piva a přibližovat se lidem, otevírat jim tu pivní rozmanitost, necpat jim, že existuje jenom Ležák, jenom Budvar, jo, nebýt v tom egoisti a otvírat lidem pivní svět, protože víme, že i když se lidi naučí cizí pivní styly a ochutna je, tak se stejně vždycky vrátí k tomu našemu Ležáku, protože nejpitelnější. Ale
Já mám radost, když mají ty lidi radost, když ty piva ochutnávají a objevujou. Jo, jak už jsem říkal, vždycky mě potěší, když se pobavím třeba s někým, kdo není z branže a sám mi nadšeně vypráví o tom, že ochutnal lambika, bylo to skvělý. Já jsem když si ochutnal lambika, jsem říkal, co to je, když mi pak vyprávěl, jak se to dělá, tak jsem jako, a pak když jsem se napil, tak to bylo. Máš ty oblíbený nějaký, jakoby kromě ležáku, značky nebo styly? No, styly, mě baví ta původní IPA. Aha. No a ty belgický klenoty, ty opravdu echt kyselý piva, ty jsou nádherný, to se musí srkat. No ale je to krásný zážitek, je to takový šampaňský mezi pivama. Aha. A pak mám rád ty silný belgický dubly, triply a bibíry a trapisty prostě. No. Orval je můj oblíbený třeba. Ty jo, tak to bychom si, já jsem kdysi řídil jakoby obchod nebo značku San Stefanus, jo, což bylo v Gentu a to byl neskutečný svět, já jsem tam úplně jako valil věci, valil oči. Máš nějaký země oblíbený, kam cestuješ, jako samozřejmě asi to evokuje Belgii, nebo, ale taky si vydáváš za cestama? Pokud to situace trochu umožní, tak velmi rád, tak rád mám z pivního hlediska Belgii, Spojené státy a Velkou Británii. A takový ten překotný rozvoj v Itálii nebo Španělsko, Portugalsko, zaujalo tě to taky? Nebo? To zaujalo, velmi jsem o tom slyšel. Uh-huh. Nedávno jsem se účastnil degustace nějakých polských piv. Bylo to velmi překvapující. Pivní rozmanitost opravdu na plný pecky. Ty pláci se tam nebojí. Musím se tam vypravit. Musím zámbeně přiznat, že v Polsku ani v Maďarsku jsem ještě jako za pivem nebyl. Ale byl jsem už asi dvakrát pozvaný na nějakou soutěž do Maďarska a Lacem Kováčem. Ale covid do toho vždycky hodil vidle. No to, že jsi zmínil Maďarsko. V Maďarsku je prostě teďka boom gastronomie. Hmm. Jo, jednak do toho Maďarsko investovalo, ale z pohledu mýho jakoby restauračního, tak ten rozvoj je tam jako neskutečný. Koncepty, energie, nadšení. Ty řídíš hodně lidí. Daří se ti sdílet tu tvojí vášeň s mladýma lidma? Máš jako nadaný mladý lidi, sládky? Vidíš ten talent, ten potěr? Já za tolik kvalitní. Lidí, já tolik lidí neřídím. Já jsem samostatná jednotka. Ale když jsem dělal ještě ve výrobě, tak jsem pod sebou měl vždycky několik desítek lidí a těm jsem dělal degustace, o tom pivu se bavil a teď mě potěšil jeden kolega z Varny, potkal mě ve městě, jdu do Gumovky, dneska je tam naražička Kobolisu, tak se na to těším. Tak jsem měl radost toho, že má slova padla na úrodnou půdu. A když se podíváš do budoucnosti, kam myslíš, že se ten český trh jako rozjede nebo vyvine? Co myslíš, že budou takový? Na co se máme těšit nebo co máme očekávat? Těžko říct, nemám křišťálovou kouli, ale když vidíme vývoj ve Spojených státech, kde to zuří už 30 let, tak tam z nějakých 5 otců zakladatelů, jak říkám, už je těch pivovarů asi 20 tisíc. Mají 20% trhu, nebo možná ještě víc. Ale pořád vidíte, že přestože to je asi země, kde je těch pivovarů nejvíc a je to tam nejdynamičtější, nebo v posledních letech bylo, tak je to pořád jenom 20%, což je hodně. A v těch samoškách vidíte polovinu regálů, takzvaná ta průmyslová piva, a polovina regálu nádherný krafty. A v Evropě a v Čechách se dá očekávat, že se to bude kopírovat. Možná ne v takové míře a myslím, že v tak zarytě ležákový země, jako je Česká republika, tak to třeba takového poměru nedosáhne. Ale mladí lidi už právě proto i v Budvaru se snažíme dělat tu osvětu, přibližovat ty cizí styly lidem, protože víme, že nebo se domníváme, jsme o tom přesvědčeni. A i jako signály z branže to ukazují, že ty mladí lidi už, pro ně už to pivo klasický přestávalo být sexy a to se nám vůbec nelíbí, takže chceme, aby to pivo bylo zase sexy, aby bylo víc sexy a přál bych se, aby bylo víc sexy než víno, protože si myslím, že ten pivní svět je nic proti vinařům, víno miluju, mám ho rád a myslím si, že o něm taky docela něco vím. Nejsem úplně ignorant. Ale troufám si říct, že pivní svět je ještě mnohem rozmanitější. A když jsi zmínil tu gastronomii, tak jako párování pivo s jídlem to má velkou budoucnost. To je pravda. Jako ten, tak jak já to vnímám, je, že vlastně lidi berou to pivo jako za produkt, který je všední, který jako je každý den tady.
A vlastně postupem těch rozhovorů, já nejsem sládek, o pivu toho vím jako hodně, ale při tom rozhovoru s normálníma lidma, tak vlastně oni nechápou tu hloubku toho světa, tu košatost toho světa. No, se mi často stává, když provádím exkurzi nějakých jako lajků, že musím čelit různým dotazům, kterých na mě jdou mrákoty, jo. Řekni nějaký, aby jsme varovali před nima. Tak hodně lidí si myslí, že pivo se vyrobí tak, že se na trhách mel, to se uvaří na varně s vodou a pak se to vypije. Nejlíp to chutná horký, jo. A potom úplně nejšílenější dotaz, který jsem dostal, to jsem opravdu myslel, že se skácím. Poté, co jsem žertovým způsobem vyprávěl, jak ty kvasinky žerou ten cukr a řeknu to slušně, vyrábí z něj ten alkohol a ten bublinky toho kysličinku uhličitýho, tak se všichni hrozně smáli a nakonec se mi zeptali, a pane Sládku, ještě jste nám neukázal, kde se do toho piva přidává ten líh. To jsem zažil několikrát. Takže jako myslím si, že... Ty tak nemlčel. Musel jsi. Opakoval jsem to s těma kvasinkama. A snažil jsem se neříct to podrážděným tónem. Jinak, takže vidíme, že pivní osvěta má před sebou ještě velkou cestu a máme ještě dost práce a mě to těší ty lidi vzdělávat. Jo, to máš naprosto pravdu. Já jsem se nad tím zamýšlel. Myslíš si, že třeba brzdou toho pokroku je, že málo máme rádi plechovky? Řeknu proč, jo. Ten boom těch jako mini pivovarů a značek v Americe byl jasně spojený s plechovkama. Jo, jednak prostě jsou lehčí, jsou přenositelnější, ty sixpacky tam byly. A prostě ty mini pivovary vyrostly na plechovkách. Byl to obchodní úspěch. Tohle v Čechách prostě není, nevidím. A plechovka je jakoby špatný slovo, když se zmiňuje s pivem. Myslíš si, že to je jedna z těch brzd? Jenom si testuju svoji teorii. Nebo to, ne, to není úplně spojený s plechovkama? Nad tím jsem se úplně jako nezamýšlel, to mě jako takhle nenapadlo, ale v každém případě plechovky jdou prudce nahoru, jako i v Čechách. A různý studie ukazujou, nebo my pivovarníci vidíme, že ta plechovka není vůbec špatný obal. Hmm. Ten konzervativní přístup té lahvy je to takový důstojný, pěkně to vypadá, v gastronomii si nedovedu představit, když je v restauraci, ve fajnové restauraci třeba jenom lahvový pivo, nebo je tam 20 druhů piva, že jo, nějaký belgičani a podobně, tak v té plechovce bych si to asi na tom krásném ubrusu nedovedl představit. Ale plechovka je dobrý obal z toho důvodu, že brání pivo před světlem. Hmm. Ale moc mini pivovaru plechovkový linky nemá, víš? Nebo plechovkový balení. Je to drahý. Je to fakt drahý. Je to drahý, nákladný, ale když si to člověk pořídí, tak pak už to frčí. A jsou pivovary, které jedou vlastně už jenom do plechovek. No, vidíš to. No. A ta, je tam i ta ekologická otázka. Jsou věčný spory, jo, jestli rozstavit hliníkovou rudu, anebo rozstavit sklovinu, že jo. A ta recyklace... Potom ty otázky spojené s dopravou těžkých lahví a podobně. No. Každý má pro a proti. No. Uznávám, že ta lahev mi připadá obzvlášť u hodně drahých piv, jako důstojnější obal. Ale já osobně proti plechovkám nic nemám. A teď už jsem takovej zvrhlík, že mám pivo radši z plechovky, než z lahve. No, ono v Americe, já když jsem kdysi analyzoval vlastně jakoby ty cesty, ty důvody těch úspěchů, těch mini pivovarníků v Americe, tak to bylo vždycky spojené se sixpackem. Jo? A ten sixpack jako v lahvi a v plechovce je prostě lehčí. Jo? A takovýhle, jo, a rychle ho vychladíš, jo, a prostě můžeš si s tím házet, jo, nemusíš to... No, takže pro mě to je taková teorie, jako růst, vlastně většího růstu spojeného s obalem, jako s technikou toho obalu. To by zajímavý, tak to je proberem někdy u piva. Chodíš na pivo? Jako často? Nebo dovolí ti to čas? Já chodím na pivo většinou služebně. ty se máš, to je úžasný. No a co plánuješ do budoucna? Plánuješ se věnovat mini pivovarům nebo chystáte v Budvaru nějaký novinky? Já vím, že nemůžeš mluvit o všem, ale ten elán bude pokračovat, doufám. Snažíme se, baví nás to, šíříme radost a slávu českého piva a máme takový plán, nebo každý rok spolupracujeme, vaříme nějaký společný várky. 3 až 4 ročně, tak jsme uvařili v pivovaru Obora, jsme uvařili anglický ale, aha, nádherný pivovar v Jižních Čechách. A s Axiomem jste taky, ne? S Axiomem jsme vařili, ne?
s Klokem jsme hořeli na export, no. Ležák. No. Teďka jsme uvařili, to už můžu prozradit, už to leží. Už to leží. A včera jsem přivezl, osobně jsem byl s šoférem, s nákladňákem ve Velkých Pavlovicích pivaru Trails. Aha, aha. Takže 10. vykopneme naší echt IPU. A to je i pro lidi, jako, no, jako kdyby si mohl pozvat, jako třeba, tak je to, může se toho zúčastnit nějaký zájemce? Může, je to, vždycky vaříme limitovanou edici, a to tak, že 3x za rok v malém pivovaru, řádově několik desítek hektolitrů. V Budějovicích, jo. Ne, to vaříme v tom mini pivovaru. V tom mini pivovaru. Mhm. No, přímo u nich, aha, na té malé varničce, je to malý objem, jde to do několika vybraných restaurací, většinou už je to předem nasmlouvaný, kdo má zájem. Aha. Jo, nemá smysl spát nějaký exotický pivo do nějaký hospůdky, kde chodíš tam gasky na ten ležáček svůj, jo. Ale jsou hospody, které o to mají zájem a baví nás to. A potom vaříme, jednou ročně vaříme na naší velký varně v Budvaru velkou várku, řádově 400 až 600 hektolitrů. To už je větší sousto, to se musí promyslet, aby to bylo pitelný, prodejný. No tak to už, to se bude vařit každou chvíli. Když no, jsme uvařili vlastně s pivovarem Krnov Nachmelená opice, opičí ale. To byl první svrchňák uvařený v Budvaru. Je to krása, tohle, já mám na starosti ty várky v těch mini pivovarech, ty receptury a tu spolupráci a tu v tom velkým, to zase necháme naše kluky z výroby, členem týmu jsem býval taky a ty to uvaří u nás. A když se podíváš na tu gastronomickou obec, na hospodský, jako co myslíš, že by českýmu hospodskýmu pomohlo do budoucna? Po covidu třeba, nebo když znáš i spoustu hospodských, jaká to je sorta lidí a co by jim pomohlo, co by bylo dobrý pro tu hospodskou obec, aby se naučila nebo absorbovala, nebo... Těžko říct, jako ta hospodští jsou velmi rozmanití. Od úplně zahrytých konzervativců, který nechtějí o jiném pivu než o ležáku ani slyšet a třeba ani nechtějí pochopit, že tyhle ty mini pivovárky, ty jiný pivní styly, když si tam dají jeden soudek prostě na chvilku, na ochutnání, že to může přitáhnout i tu mladší klientelu, která nastává odliv, že jo, těch mladých lidí z hospod. Už ty lidi, co chodí na 8 piv denně, to už není, jak jsem říkal, už není sexy, není tak módní. Sice pivo se nepřestane pít a pořád jako tyhle lidi budou, ale už se mladí lidi už pijou, že jo, panáky, drinky, koktejly, tyhle ty jiný piva a je třeba se na ně zaměřit a ten svět jim ukázat a tu hospodu si zatraktivnit, jo. Myslím si, že někteří jsou sami proti sobě, když to zuřivě odmítají. Takže větší otevřenost hlav, když to řeknu, zkoušet, nebát se toho. Určitě. No. Nebejt zarytej. Jako je samozřejmě hospoda, že jo. Někde to úplně smysl nedává, ale myslím si, že pro hodně podniků by to mohl být klíč k tomu, jak tu hospodu zatraktivnit, obzvlášť pro mladý lidi. A my to i děláme z toho důvodu, jako Budvar, tu spolupráci a tu popularizaci, že si vlastně chceme se přiblížit, no, vychovat novou generaci, nebo vychováváme si nový zákazníky, protože víme, že už ta pivní kultura u nás už asi nikdy nebude tak monotónní, jako byla. Chceme na to být připravený a být, jak bych to řekl, dobře zapsaný. Jste, protože jednak to jako vnímám a vnímají to i v okolí a děláte jako fantastickou práci. Takže... To nás těší a z toho mám vždycky velkou radost. Jo, ne, to je fakt jako, musím uznat, že Budvar mě jako hodně baví a je to úžasný se na vás koukat i na to, co děláte. Takže Aleši, já ti moc děkuju, že jsi dorazil do mýho podcastu, bylo mi potěšením. A já si myslím, že nejenom možná po tomhle podcastu, ale ty budeš terčem mnoha mnoha lidí z branže na to, aby si s nima v těch diskuzích o pivu pokračoval. A já ti za to děkuju. Takže díky moc. Já děkuju za pozvání, pozdravu všechny kolegy z branže a konzumenty těch skvělých piv. Já se k tomu pozdravu přidávám a na konci pozdravím i fantastického kolegu, kamaráda Petra Olbricha z Makra, marketingový ředitel, a ten nám pomáhá, protože nám umožňuje natáčet tyhle podcasty. Takže zdravím do Makra, zdravím Petra.
a měj krásný den, Aleši. Taky zdravím, díky a dej Bůh štěstí. Dej Bůh štěstí, přesně tak. Ahoj. Ahoj. Povídání s profíky od české gastronomie.